Pokud hrajete Minecraft Multiplayer, tak jste rozhodně už narazili na nějakého hackera a nevěděli, co vlastně dělat. Ne! Hacker zajeba! No, dneska vám ukážu co. Takže, nejdřív musíte nahlásit to přes Romanu report, upozornit na něj všechny hráče, zapomínat adminům Discord, že na jejich serveru je hacker. Pokusit se ho zabít. Vás zabije, tak mu v chatu nadávat, že to a že neumí hrát a tak dále. A to nejdůležitější. Cítit jeho IP adresu, reálnou adresu, poslat mu výhružný dopis, hacknout mu PC, hacknout mu všechny sociální sítě, nadávat mu do LK, hacknout si vape a rozhrtit toho skillauru nastavenou na 180 milionů v 1v1 a nakonec ho zabanovat. A garantuji vám, že se na ten server už nikdy nepřipojí.